dnešním díle budete svědky polské invaze do USA, dále i do Afriky. No a chtěli jsme se podívat do Austrálie, ale to nevíde, ne? Teď to vypadá, že to bude ještě trvat nějakou dobu. Ale. Oni jsou ještě asi jo. Nejsou ještě v jedné válce, jsou ještě v dalších dvou válkách. Ale jako mě zatím tu stabilitu, jako mě to vůbec nějak nedráží. Normálně samozřejmě by jsem vzal prestiž dolů, ale tož jako jo. Ale ta legitimacy nahoru se bude hodit vždycky, že jo. Počkej, cože? Jo, oni jsou na Maltě. Na té malinký Maltě. To je zajímavý. Je to nějak spojený s tím, že když ty rytíři nejsou tady. Ne, to, tak jako historicky, že jo, tady to maltéští rytíři bránili. Byli to maltéští, myslím, no. Ale mělo by to mít tím pádem. Oni vždycky tady taky. Ale Friesland se vytvořil. No, mám tam přístup, tak to běžte. Mám nějakýho lídra se síč, oba dva, tak to tam vemte. Já to možná dokonce stínu ještě i všechno překonvertovat do konce hry. Dvě merkantilismus za 10 legitimacy klidně. A tady přichází na řadu to, že jsem říkal, že se ještě ta legitimacy bude hodit. Tak jo. Začnu s váma. Ne, mám strašně málo bodů. Ne, děkuju. Já potřebuji legitimacy tyko nahoru. Oni stojí v úvozovkách 170 bodů. Takže já počkám, až budu mít těch 170. Ne, mám plus 8 a ono to za měsíc bude. No tak až budu mít tak 120, pro jistotu, aby se to nezaseklo a pak to vždycky měsíc čekalo, až budu mít body a druhý měsíc to ty body. Jak se to říká? No. Já zase se nevymáčknu. Ne utratit, ale chápeme se. Ještě jeden měsíc a začnu. A pak ve správný okamžik. Kolik to bude za měsíc? 4 jenom, tak to jo. Je to teda ze 174. A teď to má 116, 114, takže až to bude nějakých 60. Což nebude zas tak rychle, jak jsem si původně možná myslel. Tak to trošku zrychlíme. To je lepší. Tak. Začnu toho druhýho a pojedu na Amíky. Tyhle dvě by se hodily asi nejvíc, no. Jenomže tady v tom military levelu jsou taktiky. Takže je to teď fakt ne. 452. Připravte si, pánovi. Vím, že to bude už tady ten měsíc. 57, příští měsíc. A snad mi to tak nějak vyjde. Moje počty většinou stojí za velký kulový.
Takže uvidíme, jak to vyjde. Dobře, pokud já vyhlásím válku Amíčanům. Francie do toho půjde, což je výborně, protože se postarají o Španělsko. Tak to jsem rád. Kanada má novou vlajku, tady to si nikdy nepamatuju, že by měla. Tak jo. Commonwealth versus USA. Fight! Pojedete hezky spolu. A pojedete sem. Měli by to přežít, naprosto v pohodě, jak uvidíme. Tak já si nějak smysluplnější rozmístím armády tady po... Potom... No, jak se to jmenuje, že jo? Tyto slovo mi vždycky vypadne a je to jedno jednoduché slovo a jmenuje se to hranice. To je hrozný. Stydím se. Kdyby náhodou chtěla napadnout někoho, že na mě chce útočit nebo něco, jo. Což mi připomíná... Přesně tak. To je brutální prostě. Je to fakt masakr. Jestliže někdo si takhle podobně to udělá jako já. Nehledě teda, když má dobrý stát, jako je třeba Polsko nebo Brandenburg, tím pádem třeba Prusko, který má disciplínu v tomhletom. A ještě nejlépe nějakou compatibility, jakože Poláci mají infantry, brutální cavalry a mají dokonce i morálku. Teď mě tak napadá jedna věc. A chci být klad, že teda zhod minus 10%. Beru. Aby jsem udržel Prusáky, možná, že to pak budu muset zrušit, to je jedno, to je na chvilkový. Stejně to nebudu moci zrušit po 10 let. A mám tady místo ještě na jednu policii a to je, kterou kdybych si chtěl dát, tak by to bylo artillery compatibility. Jestliže váš národ má disciplínu v tomhle, má tam infantry nebo cavalry, není podle mě tak důležitá, compatibility. Nehledě na to, že je tam morálka ještě navíc. A morálka se dá zvednout tady tím military drillem ještě o 15%. Ale pokud k tomu jsou ještě ofenzivní ideas, jakože tady je disciplína. Quality ideas, jakože tady je combat ability, takže jakoby prostě, jak už jsem vysvětloval, je jako kdyby v tom regimentu bylo o 10% mužů víc, na konci disciplína. Pak policy, disciplínu, combat ability 20% tentokrát. A ještě jednu takovou pro artillery, to znamená, že pak ta artillery dělá fakt jakože masivní damage. Tak je to něco brutálního. Těm moje disciplína 125% a to je základ, nemám typka, který dává disciplínu, když bych mohl. Že si ho vezmu, protože disciplína je lepší než podle ní morálka. To je to tak nějak rychlejš bombí. Dokonce... tak to jsem nečekal. Tomto se chci podívat. Dokonce mám nový akceptovaný kultury. A to je rakouská, o který jsem se předtím divil, že není. A saská. Teďko jako jak mi to spadne po 2,5%, tak už to není akceptovaný. Takže to mám docela jakože klid. Bych tak řekl. Tak. Lodě jsou... Jak na tom vypadají lodě? Úplně v pohodě. Žádná újma nebyla. Hlavní město mají tady, takže já si vylodím sem. A půjdu mi zabrat hnedka nějakou fortku asi. Jakože to bude tím pádem tahleta. Jo, já jsem si vzal, jasně, já jsem idiot. Jo, já jsem si řekl, že tady můžou přežívat a oni jsou protektorát Velké Británie.
To je vtipný. V tom případě... Už tady mám teď vlastně supply, díky tomu, že mám Massachusetts. Že se nemusím obávat toho, že by tady byla nějaká attrition, i když ta už tak není v podstatě absolutně vůbec tady v té fázi hry. Já říkám ne, ty technologii military teďkon. Co to tady je za fort level, tak mimochodem 8. Wow. Sugla. Nevím, co to je. A nevím, co tady to bylo za útok, jako co to bylo za pokus o útok. Netuším, vážně. Takže moje tykon combat ability plus infantry plus 40%. Kavalerie 43, já tam to říkám, to je podle mě z těch tří nejméně důležité. Víš, že funguje to výborně, ale nejdůležitější jsou podle mě právě infanterie a... Řecká kultura je akceptovaná. Oh yeah. Ty blau, to jsem nečekal, že ta policie u toho udělá tolik. Jak koukám jinam. Řecká 5,2. Wow, no předtím, když jsme předtím koukali, tak ten graf byl fakt jakože maximální. Ty bláho. Takovýhle akceptovaný kultury. To nikdo jiný nemůže být než prostě Polsko, který má tady, že až to bude dokázat, že minus 15%. S humanistickýma ideama, který to sníží dalších 50, myslím dokonce. 50%, no přesně tak. A ještě ta policy. Když byla jenom, myslím 10 jenom, ne? Jenom 10%, tak to udělalo něco masivního. Ty bláho. Hustý. Já chci počkat, až budu mít tady tu fortku hotovou. Umřel mi generál už, takže to je úplně úžasný, takže jsem pošlu tyhlety. Protože ten generál měl dvě síč. Akorát nechce tady artillerii. Jak se zastavili. Smradi. Měla by tak nějak celá jich armáda. Mimochodem, co Španělsko a Francie. Tady to by mělo být mimochodem francouzský území. Aspoň dneska to tak je a... Pokud se nepletu, tak dřív teda Francouzi, když tady ještě měli... Zpočátku svýho vazala a to byl... Ten Guyen, jestli Guyen? To byl nějak Foix. Tak vím, že měl Cor. Tady, když tady to patří zpočátku Aragonsku. Možná, nevím, proto tak nějak jakože v dnešní době je to takhle, jak to je. Jo, to je brutální produkce. Je hustý, že vlastně... Anexe Korfu. Zajistila, jakože Korf, i když on to má 19, zajistila prostě to, že je akceptovaná kultura, jako tak. A tak to konečně máme, že konečně můžeme se vrhnout na ty americký tlustý zadky. Jdou ale tamhle. Takže mi jasný, co chtějí dělat. Budu jednoduše řečeno sem zpátky. Což máte blbý, hoši. Už nejsou prostě, jako jo. Amerika nemá vůbec žádnou armádu. Absolutně nic, to byla celá jejich armáda. A proč? Protože disciplína. Protože to je přesně to, co disciplína dělá. Brutální damage, prostě hnedka. Nehledně na tu na ty compatibility, které zajistují, že tam je jakoby víc mužů. A jakoby víc mužů s větší disciplínou dělá o to větší damage. Logicky. Takže... Jo.
To bylo další z důvodů, proč jsem si vlastně vzal Polsko, protože jsem chtěl ukázat nějaký národ, který je... který je... vojensky brutální. Podle mě Polsko je po Prusku vojensky nejbrutálnější národ. Takže Prusáci ty tam mají taky samozřejmě disciplínu, mají víc dokonce. Ty mají 7,5%, jestli že se to teda doteďka nezměnilo. Ale proč by se to měnilo? Ale rychle se doplnili počty, to si musí uznat. I když zase je to buchu a nemají absolutně nic. Fortky tady nemají skoro žádný, až tamhle v Buffalo. Já si tady chci sít nějaký věci, abych to měl pro svůj koloniální národ. A tady nějak tady to území bych si vzal. To vtipný, jo. Abych je rád buchnul, takže počkám až ještě na tady ty, no. To miluju, jako vždycky. Je to samozřejmě potom jednoduchý, ale je to minimálně tak jako občas zábavný. Když už se hraje je už čtyřka nějakou delší dobu, tak pak, jak to říct, jako lidi hlavně vyhrávají nějaký challenge, prostě něco, co je nějakým způsobem zpočátku těžký. Jakože to já taky už jako hlavně hraju. A kdyby jsem náhodou natáčel příští rok zase něco, tak by to bylo tentokrát opravdu něco, kde začínu jako jenom z jedné provincie. A budu to chtít samozřejmě zlepšit. Bude to taková jakože větší challenge, když začnu z jedné provincie. Takhle to chci říct. Ale teď jsem to chtěl prostě ukázat, že jsou tady stránky hry, které jsou opravdu jednoduchý, a to je právě třeba Polsko. Nejenom, že je obrovský, ale má neuvěřitelně silný ty jejich národní ideje. To jako... Na tom se nic nezmění. 1, 2, 3, 4, 5. To stačí na celou... No, jak si říká, koloniální národ bych asi řekl. Já si to vezmu takhle. Tak jo, tak teď to bude takovej počátek mýho koloniálního národu. Akorát, že budu muset ještě takovou pět jich musí být core. Takže já si samozřejmě vychceně vezmu těch pět, který jsou nejlevnější, ty skoruju. A ostatní by automaticky měli přijít. Když oni nejsou i tak drahý, protože tím, že to je distant overseas, že jo. Kde to je? Jo, overseas. A měli bychom mi tam vytvořit koloniální národ a ty ostatní provincie by měly automaticky spadnout pod ně. Měly by, samozřejmě, takže to fungovalo vždycky, tak doufám, že to furt tak funguje. Mimochodem, co ty kontary... Jo, dobrý. Já nevím, jestli nepřeknu vrtávám to. Jo, to ani nepotřebuju. Angláni zůstali katolíci, to se taky jako moc nevidí. Jo, takže ty kontakt nějak počkou na tohle. Protože Evropa je vyřešená. To když přiblížím tak jenom ten roj těch armád, jako... Milá mě tady trošku štve, protože má podobnou barvu jako já. Kdyby jsem to chtěl přehlídnout, tak zmáčknu tohle teda, no. Osmani na Egypt. Hodně štěstí, Egypt, přeju vám to. A...
To je docela pěkný. To jsou, mě se napít. Mě se napít, jako napít, ne, napít se na to. No, můžeme pokračovat, ne? A vzhledem k tomu, že máme. Výborně. Mass Infantry. To je takový poslední důležitý level. Pro, jestli se teda teď nechci kecat, počkej, já se radši podívám. Jo, tak teď mám všechny, combat mám všechny. Flanking range všechno, morálka už zvýšená naposled. Supply limit už tak pro mě důležitý není, nechytil jsem se rozhodl, že tady v tom případě, tady v té kampani nebudu zvyšovat velikost svých armád. Mám poslední pěchotu, mám poslední kavalerii, mám poslední artilerii. Teď už se zvýší jenom supply limit, trošku cavalry shock, trošku pěchotní střelba. V posledním levelu se zvýší šok v artilerii, který je stejně úplně mizivej. A zvýší se střelba artilerie. Ale to je všechno. Samozřejmě ta střelba hlavně u té artilerie a šok u kavalerie je znát potom, že jo, protože když jakmile zautočí, tak furt používá, každá jednotka používá svůj, tady ty svý pipy, co tak řeknu. Ne. To zapomeňte, Benátky, nebudete existovat. Máte smůlu prostě, no. Tak. To je svoje nějaký mise. Nechci. Čekáme tady na tohleto. Je to na 70%. No a... pak je možný buď to udělat to, že trošku víc zdrojnou USA, což... proti tomu bych samozřejmě nic neměl. A nebo se podívám ještě někam úplně jinam. Já nevím, jestli jsem, ale můžu, jestli tady můžu korovat. Nemůžu, samozřejmě. Tak by se to zavřel z Afriku. Přes třeba Jižní Afriku, samozřejmě. Nemůžu. Tady můžu. Výborně. Songhai, třeba pěkně velký. Tak jo, prosím lodě. A pojďte domů a my pojedeme do Afriky. Tam nepotřebuju, já nevím kolik provincií. Protože tam se mi stejně nevytvoří ta koloniální národ. Samozřejmě tam maximálně si já můžu vytvořit obchodní společnost. Od dob Eldoráda, to znamená jakoby posledního data, předposledního datadisku, za prvý jsem tolik moc nehrál a za druhý se nevybavuju, že bych hrál moc jako kolonizační hry. Takže si teď nejsem moc jistý, co všechno je nový. Jako co se týká interakce mezi mým státem a koloniálním státem, což předpokládám poznám. Výborně. No tak co, koloniální národ bude nebo nebude? A to tady. Škoda, že mu nemůžu změnit vlajku, to je trošku škoda.
ještě minutku a přišlo něco zajímavého, nebo možná nakonec to bude úplně nějaká blbost. A... Tyjo. Asi to napadne mě různý blbosti, ale to jsou asi moc velký blbosti. Dáme z toho Ameriku, kam budou jezdit všichni imigranti, nebo jakože všichni typkové. Já jsem si říkal, že jsem dostal kor tady na tom, když jsem to někdy nekoroval. Ne, dobrý. No a věc se má. Tak. Tady stejně zůstanou, protože ještě minimálně jednu válku budu mít proti USA a to tam právě šoupnu. Ale Británie má furt hlavní město tady, takže... Já budu muset jít nejdřív sem. Vlastně, půjde do toho synu Francie? Půjde, tak ty to vyřešili. Pojďte se připravit... Tady do Afriky. Vezmu si tady nějaký... nějakou provincii, aby jsem... Aby jsem měl lepší colonial range potom k Austrálii. Už jsou tady téměř. A pak si udělám něco v Austrálii, jen tak s... Jak já říkám... Jakože vždycky říkám, jen tak z prdele. Protože to je univerzální odpověď, to mi to říkat vždycky prostě. Proč jsi dneska zapomněl domácí úkol doma? Jen tak z prdele. Proč jsi ještě nevynes ten odpadkovej koš? Jen tak z prdele. To budou téměř všichni, koukám. To je jedno. Francouzi mi pomůžou a s tím, co mi nepomůžou Francouzi, tak vyřeším sám. Bude tam i Burgundy, jsem koukal. Je tam. No, no. Takže prostě jednoduše řečeno. Tam nikam nemůžu jít. Tam nikam nemůžu jít. Nikam nemůžu jít prostě teďka, ještě furt. Možná, že teda oni budou mít... Oni si zažádají přístup od... Ne. Furt nám přístup tady. Já jsem si říkal, kdyby náhodou... Oni jakože... Si řekli o přístup od třeba Švýcarů nebo jak něco. Jakože já bych to samozřejmě mohl udělat. Nevím, jestli mi to pomůže. Pomůže. Mnohonásobně. Tak jo. To je hezký, ale musíme hlavně vzít tu fortku. A tamhle mají, koukám, ještě další smrady nahoře. Takže jednu loď tam pošlu. Druhá loď se může ukotvit. Tak. Ještě před chvilkou to mělo úplně jinou barvu. To si vybavuju. Ale to tam mělo značení, jako to bylo...
kdyby tam byl nějaký hlavní město něčí, takže jako ještě furt asi nějakého vazala. Už teda nevím, co to bylo za vazala. Pochybuju, že by si udělali nějaký klientský stát, to jako na to fakt tak moc inteligentní určitě nejsou. Sám bych chtěl vidět nějaký vyrovnaný fight mezi armádou mojí, která má tak nějak cca stejný počet vojáků jako nepřátelská armáda, jak by to jako vypadalo. Už nechcete jít nahoru z války pryč? Nechcete, jo. Jste takový zarytý idioti, kteří musí furt prohrávat. Asi jo, no. A jenom, že vám tady padají fortky jedna za druhou. Už běžte. Aha! A oni najednou řekli, že ne. No tak, dobře no. Když si tak moc věříte? Jako, ale teď zase řeknou, že jo. Takže co? Zase mi to odmítnete, nebo jako ne? Tak běžte do háje. Tak. Výborně, že si všichni můžete zase stáhnout na své původní pozice. Francouzi, prosím, zaběrte hlavní město, děkuju. Co já bych si vzal? Tak tady jsou grain a ivory. A já jsem tady ty dvě asi. Nechci sousedit tam zbytečně s Francouzem, ale je to takový zbytečný, když to tak řeknu. Takže dáte mi to už teď? Daj mi to už teď. Jo, to stačí. Jsem spokojený. Tak to máme zase zemíčko někde jinde. Mimochodem výkon v posledních 20 letech hry to furt dá strašně moc zvládnout tady v Evropě. Pokud jde někdo za World Conquestem, jakože achievementem, nemusí nutně všechno ovládat jakože sám. Můžete být klidně území, který je ovládaný pod protektorátem, vazalem, pod personální unii. Problém může možná pro někoho být v tom, že no, to jsem to chtěl říct. Jo, že vazalové si dávají bacha na to, že pokud no jo, na to jsem úplně zapomněl, takhle vlastně můžu získat merchanty. Tak to jo. Tak to se těšte. To já budu mít všude ty koloniální ty. Já teď jsem nevěděl, o čem jsem mluvil zase. To je jedna.
Nejhůř je na tom furt pruská kultura a pak maďarská. Kde je nějaký... Tady mají tempo. Taky jim ho tam trošku přišoupnu. Tady je taky. Taky. Tady je to zbytečně drahý. No dobře, no. Mě zajímalo třeba teďko, no, se takhle podívám ty kultury. Nejvíc z těch dalších má, koukám, asi Dánská, co 32%. Jo, tak by to byla Bavorská, ne, má, ne, nejvíc má Vestfálská, 34, to jsem si myslel. Pak je Dánská 3,2, pak je Bavorská 3, pak by byla Švédská 2,8. Asi jo. Hustý. Takže počkáme na... Kolín. Hele, nový králík. 5,4,3, to je výborný. Algirdas. A to má být jako polský jméno. Jako jestli fakt jo. Tak to si pak najdu, protože to zní fakt drsně. No, tady předpokládám, že nebude absolutně žádný unrest, takže... Počkám tak na 50%. A pak vyhlásím válku tam o tu Austrálii. A jen pro příště, že si hnedka si brát těch 10 provincií z koloniálního regionu. Aby jsem rovnou dostal toho merchanta. Pak možná zkusím ještě teda přesunout si ten obchod do Libeku, uvidím. Jako rozhodně celkově bych tam tím pádem získal víc prachu, ale taky by to znamenalo, že bych potřeboval Bremen. Jakože tam není problém ten si dodělat, že jo, samozřejmě. Na nic o ně koukám. Nemají absolutně žádný kámoše. Asi nejdělám klej, ale možná ještě ho dobiju. Ať mám od nich pokoj. Jakomu si to vyhlasuju válku? V podstatě Portugalsku. Portugalci jsou kámoši z Francii, tak jako vážně. A Portugalci, teda Francouzi připůjdu na... Francouzi nepůjdu na pomoc, ani jim, ani mně. Kde je Eora? Ok, to chvíme asi na příště, už ne. Ah,